kdybych se mohl chválet. Expandujem do všech krajů bez rozdílu dialekt. Experimentujem s rapem, vše je poháněno štelc robo instrumentem. Skládat pod sebe sekvence umí každý kreten, vše je o talentu, není to dáno věkem. Za 3/4 roku 5 klipů jedem z Ostra, návštěvnost na našich stránkách rapidně vzrostla. Razím teorii, že rap se dá dělat dosta, nestačí však jen jít dopředu, ale i do stran. Někdy si vystačíme sami, jindy zveme hosta, víc hlav víc ví, ale někdy jsou až dost dva. Teď a nebo nikdy, reprezentovat Plzeň je důvod, proč jsme vznikli. Nikdy není třeba slov, jindy je jich zas moc. Jednou nejsou upřímní, jindy tak, že máš zlost. Nikdy není třeba slov, jindy je jich zas moc. Jednou nejsou upřímní, jindy tak, že máš zlost. Nikdy není pozdě naučit se novým kouskům. A můžu říct, že za ty 2 roky fakt cítím posun. Pořád si chci zbystřovat rozum, rozšiřovat obzor, nestrkat hlavu pod stůl. Tohle je podpultový zboží, žádná maketa. Nesnažíme se něco zakryt jak tapeta. S každým dalším trackem jdeme vejš jak v raketě. Tví tracky šlapu jako když jede babeta. Začínáš se namotávat jako kazeta. Příští týden jde do kin film Život rapera. V hlavní roli kokot, co zachrání planetu. Udělaj mu vůdlitek a daj doprostřed muzea. Kolikrát jsem pomohl, podal pomocnou ruku. A když jsem potřeboval,